Zdar lidi, tady Dioč a jeho ségra. Ahoj. A dneska pro vás máme lahůdku v podobě Mighty Brush transferu. Myslím si, že to jsou asi nejlepší transfery, co jsem zatím viděl. Samozřejmě, pokud znáte ještě lepší nebo stejně kvalitní, napište do komentářů, protože jsem opravdu zvědavý. Každopádně tyhle mě opravdu zaujaly, protože tam měly potřebné věci, které jsem chtěl. A chceme vám je dneska ukázat, abyste věděli, co vlastně můžete získat tím, když se pořídíte. Samozřejmě v popisku videa vám dám odkaz, kde si je můžete koupit. No a teď už jdeme na to. Když si je vlastně objednáte, dostanete tady tu krásnou obálku plus tady ten návod, co vlastně máte dělat. Jo, pokud už máte zkušenost s transferama, tak si myslím, že valnou většinu věcí budete znát. Tady si případně můžete stopnout video a přečíst si, co musíte udělat, aby vlastně ten transfer byl, řekněme, že úspěšný. No a potom to nejdůležitější, tak dostanete vlastně obálku už s těma zmíněnýma transferama. Ségra se pokusí postupně vyndávat, nebo případně vyndá všechny najednou a pak bude ukazovat jeden za druhým. Moc se mi líbí celková jejich prezentace a jak to mají vlastně připraven. Jo, takže vždycky máte tenhle ten lehký papírek. No a tady už máte transfery. Tohle jsou zrovna transfery. Pokud neznáte transfery, lépe řečeno, tak jsou to vlastně takové nálepky, které aktivujete buď vodou nebo speciálníma roztokama a potom si je můžete nalepit na miniatury. Dost vám to ušetří práci, když třeba vidíte na internetu, jak někdo má nakreslen neuvěřitelně miniaturní věc na nějakém displeji nebo tak, tak tady vidíte, jak toho jde taky docílit. Samozřejmě nějaký profíci tak to dokážou nakreslit rukou, ale tohle je mnohem jednodušší a zvládne to skoro každý. Takže vy si vlastně vystřihnete kousek, který chcete, namočíte, potom ho přesunete na očištěnou a zároveň případně namočenou část, kam ten transfer chcete, posunete si ho, dokud jste spokojen, vysušíte třeba tím uchošťourem, takovou tu věcí, jak se s ní šťouráte v uchu, teď nevím, jak se tomu říká normálně, vatovou tyčinkou, jo, už vím. No a potom už jenom necháte zaschnout a máte to. Případně to ještě samozřejmě potom přejedete nějakou průsvitnou barvou, nějakou matnou nebo lesklou podle toho, co preferujete. No a tady už vidíte vlastně první ten transfer a tady jsou všechny možné displeje, všechny možné obrazovky, mapy a další věci, které si myslím, že jsou neuvěřitelně úžasné a ušetří vám opravdu, opravdu spoustu práce. Samozřejmě, pokud to zvládnete nakreslit rukou přesně takhle miniaturně, tak klobouk dolů před váma, ale spoustu práce si ušetříte pomocí transferů. Takže tohle je první, ten jsme vám tady ukazovali celou dobu, tak se pomalu přesuneme na další. No a další, tak tady máte samozřejmě to nejlepší, co můžete mít na miniatuře a to jsou texty. Vidíte, že jsou opravdu, opravdu maličký, když to přiblížíme, možná, že to bude vidět, ale jsou to fakt hrozně titerní, prostě maličký texty. A je to masakr, jo, představte si, že byste to psali rukou, jo, takže to je šílený, ale takhle vy si to zase vystřihnete, nalepíte na váš pergamen a bum, máte skvělý text, vypadá to na figurce úžasně. Jo, samozřejmě jsou tu ještě nějaký znaky, nějaký čísla, jo, případně nahoře, tak jsou zářezy, kolik nepřátel už jste zabili. Jo, takže zase perfektní transfer, moc se mi líbí. Ty texty si myslím, že ušetří spoustu času. No a tady už máme trochu svatější texty. Vidíte, že tam jsou prostě i znaky, který chcete mít, pokud jste, já zrovna hraju novicky, ale myslím, že prostě Battle Sisters, nebo jak se jim nadává, tak tohle to taky využijou. Vidíte, že ty texty jsou fakt šílen a je to masakr. Je to masakr. Já jsem si vždycky říkal, jak to tam ty lidi napíšou, to není možné, aby to napsali. No a ono ve většině případů tak to fakt lepí, no. Takže tady jsou zase další texty, které jako můžete využít, jo. Případně vy vždycky si můžete vystříhnout část
jo, toho obrázku. Nemusíte mít celý ten obrázek, ale můžete mít třeba jenom část, jo, můžete si to prostě modifikovat, jak budete chtít. No, nebo případně, pokud budete chtít malý znak z toho levýho textu, jo, ten malej, tu malou korunku, nebo jak to popsat, tak si to můžete vystříhnout, jo, a můžete to použít, jo, takže prostě tady si to můžete modifikovat, jak budete chtít, vytvořit si, co budete chtít a využít z toho, co budete chtít. Tak, teď jdeme na další. No a tady klasický hazard. Hazard zone, jo, všechny tyhle ty klasické nálepky, nebezpečí a další, jo, třeba i lidi to kreslí na různé hadičky a další takové věci, tak vy si to tady můžete vystříhnout, transfernout a ušetří vám to práci. Případně na zbraně to mi vypadá moc dobře, nebo na jakýmkoliv terénu, jo, takže tady máte zase tenhle ten styl, který si myslím, že se hodí hlavně i na terény, no, takže tohle je docela jednoduchý a rychlý, jo, zase vystříhnete si, co potřebujete, nemusíte mít úplně celou tu čáru, jo, a jedete, jak se vám to hodí. No, tady je pokračování, jo, máte tu různý šipky, čísla, samozřejmě nápisy nebezpečí, jo, radiaci, různý ty vykřičníky, jo, samozřejmě lepku se skříženýma hnátama, jo, a i hrůzostrašné sektory. Takže tohle zase můžete naplácat všechno na váš terén, případně na vaše miniatury, nebo i tanky, nebo jakýkoliv stroje. No a tady máme finální a myslím si, jestli jsme ho náhodou už nedělali, protože mi přijde úplně ten samej, ale možná, že tam byly teoreticky dva. Takže tenhle je stejný. Mimochodem tam nad tou desítkou, tady uprostřed, když vidíte, tak můžete tohleto použít na váš Vox. Jo? Jak vždycky máte Vox, ne, jak se tomu říká? Je to Vox? Ne, Vox je Auspex. Jo, Auspex, pardon. Tak na váš Auspex, takovej ten, kde tam má takovouhle zahalou obrazovku, tak vlastně můžete využít tyhle ty transfery přesně na něj. Jo, což si myslím, že je perfektní, protože zrovna tyhle ty týpky, tak mám dva, takže to tam budu muset nalepit. Jo, samozřejmě můžete vystříhat nějaký části a dát si to třeba na různé vizory, dalekohledy, ale i počítačové obrazovky, jo, pergameny, všechno všude můžete nalepit a budete spokojen. Lidi to budou obdivovat, protože to jsou fakt miniaturní detaily, takže vřele doporučuji. No, pokud máte zkušenost s touhle firmou, určitě nám napište do komentářů, jestli využíváte jejich transfery, případně jestli využíváte nějaký jiný. No a to je asi tak všechno. Doufám, že se vám video líbilo. My už se loučíme, já i moje ségra. Ahoj. A mějte se krásně.